Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem z hry Total War Warhammer 2 a z našeho Let's Play za temné elfy. Útok na Dakrakův konec se chystá právě nyní, protože máme možnost se tam... Jo, zářivý, hezky, třeba utečou, ne, tak nic, ok, dobře. Vyhlásíme jim válku tedy. Přidali se na mou stranu, těhle se přidali na jejich stranu. Jo, to mě nevadí. A tohle je automatika jako vyšita. OK. Super. Mně by se docela líbilo to vyplenit. Ty prachy jsou hezký. Prachy a otroci jsou hezcí. OK, dobře. Onwards! To ne. Dobře. Carrefoure, pojď na to, kamaráde. No, to jsme potřebovali ještě předtím, že jo? Bohužel, no, Carrefoure. Ale ještě přijde tvá chvíle při útoku na druhé sídlo, na hlavní sídlo. Takže toho se bát nemusíme. Tady mají toho svého agenta. Budeme něco stavět. A budeme stavět vylepšení asi na Garundum. Určitě. V Hagrefu. No, to je hezké. Temný krak. Ale jo. Je to drahý jako prase. Ale jo, tady tohle. Zbytek si asi necháme, já chci totiž ještě, jsem si říkal, že bychom mohli, i když okruh ničení, co v okruhu ničení za další, já bych asi měl postavit pořádek tady. Asi jo. Já jsem chtěl možná začít vylepšovat tu archu. By nebylo špatný, totiž si myslím vůbec, jako je to docela zajímavá věc, jo. začneme to vylepšovat. Tady je hrozný ten veřejný pořádek, no, v provincii, tady si to horší, ale myslím, že... to vylepší, hnedka jak dobijeme paseku, tak tam pošleme armádu zpátky. V Kovadlině... on má další sídla. Počkej, to je nějaký divný tady. Já myslím, že má jedno sídlo. A pak najednou má dvě sídla, pak najednou má tři sídla a pak najednou má pět sídel, jo. Ale nemá žádnou armádu, tak to je v pohodě. My jsme třetí teprve, někdo, koho známe silnější? Není. Nikdo není silnější než my, aspoň z těch, které známe. Jo, tady nás to chce taky, nebo nutí stavět. Já bych tohle postavil, ale asi nepostavím, protože šetříme ty peníze. Takže takhle. A jdeme dál. Jdeme dál a uvidíme. V příštím kole obsadíme dvě sídla. To je dobré. Kde je ten kult rozkoší? Kde začínají oni? Nebo na jihu určitě. Víc. Tady je nějaká rádoby armáda. Co vy? Pičky. My jsme ve válce. My jsme ve válce s nima. Ne.
Jo? Fuck. Kdy? On nám zrušil? On nám... Haha! On nám zrušil nahoru. A spojil se s chmurným... What the fuck? Takže úplně nejhorší možná situace, která... Úplně nejhorší možná situace, která mohla nastat, nastala. Nikoho jsme neztratili. My jsme dobří, my to jenom obsadíme. Dobře. OK. Dobře. Corruption is spreading. Cruel dreadlord. For the witch king. I march onwards. Půjdeme zpátky. Neříkej, že přijdu na Garont, jako. Co teď? Pošleme tam. Co máš za obranu? Paseka zášti. Nic. Dobře. OK. Bez ztrát obsadíme. Jasně. Jasně. Provincie je naše. Tak. Tady si to udržíme. Jo. Dáme ti tohle teda. Takže takhle. On nemá nic. Kolik ty máš? Slabý. Tebe necháme tady. Malekite, ty musíš utíkat zpátky. Ty utíkáš zpátky. Tady verbujeme novýho. To je všechno. Taktik. Náklad na stavbu minus 40% pro budovy uctívačů Kaina a kultu rozkoší. Meča kuše, meče štíta, nechci meča kuši. Chci bojovníka. 5. To je paráda. Tohle. Dobře, dobře, místní verbování. OK, tak. Šípelme teď dva máme v obraně, tak to nepotřebujeme úplně, tak budíš. Je problém, že on když se rozhodne zaútočit, tak nám to stejně nepomůže, protože to nestihneme naverbovat, že? To je jasné, ale ty potřebuješ taky trošku zrychlit, holka, to jsem měl dát. Takže jsem si nevšiml, že máš bodík, to je hrozný. Tak, dobrý. A ty máš taky bodík? Ty jsi vzal bodík. Máte všichni bodíky. Hoši, a začalo mě to trošku... Co? Jo, on nemá bodík, sakra. Ty máš bodík. Začínáte mě tady lehce všichni štvát! Udělám s váma krátký asi proces se všema. Poklad. Bretonci. Jak se to jmenuje tohle? Ostland, jo, a tohle Skellingové, jasně. Tady asi žádný poklady nebudou, to můžeme zase zpátky, to je škoda. No, já mám takový pocit, že bychom to z tohohle mohli začít něco dělat. Mohli bychom zaútočit na dvou frontách proti téhle frakci, protože ta mě začíná ale hodně štvát. Tak, vydáme ještě příkaz provinci. Na prd je tady
Veřejný pořádek. Se jen tak nezlepší, takže takhle. Já mimochodem, jaký máme příkazy tady? Přijmi sotrků, růst. To je dobrý. Zde, veřejný pořádek. Zde máme plus 6, takže to nemusíme, to můžeme dát pryč. A můžeme sem dát zkušenosti pro všechny nově navěrbované jednotky. OK. A to se ne to se neprojeví. To až v příštím kole to bude aktivní a no, to ne, to je jedno. A šance na úspěch nepřátelského hrdiny, pro úspěchu přepadení, příjmy se trochu růst. OK. Dáme daňovou sazbu. Dobrý. Nechci nic stavit teďka, dobře. Dál. Nemusel by na mě zautočit. Je možný, že... Proč mám odhalenou říši, pro boha? To se spohl teda opravdu hodně. Nemusel by na mě zautočit, ale na mě asi zautočí Parchant. Taký neblahý tušení, že asi ano. I když jako, myslím si, že to by byla blbost od něho. Ovšem, počítač v té dvojce tady dělá hodně velký blbosti. Mohli bychom, sakryš, blboun, mohli bychom vzít bestie, poslat je na šmejdy. Jop, útočí. Jak to, že oni nemají hradby? Ani fér. Ano, verbování je nám na prd. Ty zkušenosti budou hrát v jeho prospěch. Zkusíme to. Uvidíme. Nedávám tomu šanci, ale aspoň můžeme udělat nějaký ztráty. No. Jenom škoda, že opravdu nemáme všechny naše jednotky už rozestavený. Ach jo. Druky přichází. Nazdar. Sformujte se. V čem jste vy dobří? Co? Wow. To se sesílá? Kde se to sesílá? To je tohle? A to mají všichni, ale. Tak vy nejste v ničem speciální. Proč teda vypadáte, že jste speciální? Hele, my máme jezdce. OK. Vy se plížíte? Ne, vy se neplížíte, to je blbé. Já myslím, že se plížíte. A já myslel, že se plíží. Kde máme šípomety? Už by to chtělo šípomety, pánové. Tak. Vy máte nějakou... umíte bojovat i zblízka, pánové. Umí střílet při přesunu, to není špatný. Ty holka, ty jsi slabá. Mistrovství v boji zblízka, to ti asi proti tomu drakovi obrovský bude pomůže. Ajajajaj, tohle bude bolet. Šípomety už jsou na cestě, OK. Jdeme, šup. Ty vypadají hodně dobře, ale...
A ještě tady máme dva další regiment, ještě tenhle regiment jeden, okej. Carnage awaits, to víš, jo. Tak jo. Oba přepnete na tohle. A nezbývá než čekat. Svod bledé královny nemůže se pohybovat. Ovlivňuje nepřátelské jednotky v dosahu. Šestkrát to můžu seslat. Temný prostředník, výbuch. Exploze způsobuje rozsáhlé zranění kouzlem a... Jo, to je taky to, co jsem si sílal na sebe. Jo, jo, jo. Cíl spojenec. No jo, ale to není jako Skavenu, že mi to zabije tu jednotku. Víte co? Jaký to má cooldown? 90. On je střelecká jednotka. Ty králo, no tak samozřejmě, no, plivá oheň. Ještě ne, ještě ne, ještě ne. Wow, wow, wow. A kopíníci jdou na jízdu. Zkusíme takhle. Kopíníci a korzáři. Jo, to funguje na všechny, ou. Pojďte, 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 si nás budou následovat. Au. Hoši. Děláme kolečko. Tady se nám to lehce bourá. Ty kráso. Jak dostali takovou čočku? No, protože nemají žádnou... Žádný štít, nic prostě. OK. Střelci nás zabijou. Střelci nás zabijou. OK. Zkuste to, ale nedávám tomu příliš naději. Wow, tak on jí sebere hnedka takovýho zdraví. Kde je ta druhá pipka na něj? Tak šup, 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 šup. On má samý střelce. My potřebujeme... Sem. Tak, jdeme na to, hoši. Jdeme na to! Nic. Pál jsem. Jo, ty střelci nám dávají totálně na budku. Úplně brutálně, ale.
Tohle já bych dal ještě, ale ty střelce. A toho draka samozřejmě. Ten drak je... Ejná! Ejná liga, hele. Ti nezvládnou tenhle regiment. Zkuste pálit na tohle. Zkuste zaútočit sem. Zkuste na ně. Jdeme. Pojďte. Palte, zasypte je. Hezky se nám postavili, hezky. Palte, všechno na ně, je jízda, jdeme. Šípomety padnou. Zkuste to na ně. Připravte se. Už jdou. O dva. Zdržte je. Zkuste je zdržet. Statečný protiútok. Na ně. Jdeme. Palte na toho hrdinu, všichni na hrdinu! Jde jízda. Jízda už je neovladatelná. Holky, kde jste? Sakra, holky! Zapte ho! Dva regimenty jsme rozprášili! Jeden. To je náš. Aha, nic. Nevadí. Ne, palte sem! Vy, sem. Zdrhá! Útok! Druký útok! Vrací se zpět, pozor holky, kde jste holky? Shit. Zapte ho. Sem, palte, na něj, pal. Tohle to prkínka, proč to nefunguje? Zabili ho? Jo, my jsme ho zabili! Útok na blízko! Zbytek na garonský stráži, útok. Ne, ty zdrhaj. Sakra. Tak blízko jsme vítězství. Máme munici ještě máme pár šípů. Zautočte. Ne, vy zautočte na ně. Tak. Na ně! Sakra, jsem myslel, že projdou. Neprojdou. Pojďte, sformujte se, tady máme ještě nějaký jednotky. My je normálně nedoženeme. Zkuste na ně. Těch posledních pár šipek. Jízda zdrhla. Braňte šípomety. Ne, nezastavujte se, blbouni, teď vás... Už vás zmasakrujou. Tak.
Ne, přestaňte pálit. Ty už drhaj, dobrý. Zkuste zmasakrovat. Vystujte. Vy, poslední náboje, hoďte sem. Holky, vy nemáte žádný schopnosti, sakra. Ne, oni nemají žádný schopnosti. Zlaté. To zvládnete. No, zrovna do střelu. Sakra. A šipomety už jsou bez šípů. Jdeme. Všichni jdeme. Vítězství! Ha! Druky! Co? Dělej, pohni se! Velmi unavení. Jsi taky velmi unavení. Ano, bitva je ztracena pro vás, zrádní temní elfové. Jo, jenom blázen by zůstal. Už nedoženeme. A ještě pokoušej vystřelit něco. A možná zemřeš, ale. Jestli ty mi se rozhodnou střílet, asi ne, evidentně ukončíme bitvu. Pyrrhovo vítězství. Yes. 148 udělali ztrát. I ty kráso. Ten drak. A ty temnostřelci, no, jako... A nehledě na to, že oni měli všichni minimálně dvojkovou zkušenost, jo. Sedmičková zkušenost dokonce jedna. Jeden regiment. Oni měli 5 temnostřelců, těch lepších. Zkušených temnostřelců. Pak měli... Co se zaštěla ta jednotka, nevím, prostě zase nějaký střelce. V obyčejný temnostřelce ještě měli, takže dokonce 7. Měli samý střelce, jo. A to je tak OP jednotka, protože oni jsou rychlí, jak jsme si všimli, že? No, těžko se dohánějí a navíc ještě, jak si jsou docela smrtelný, takže jako chvilku tam stáli, vystřelili 2 salvy a z mých nagaronských stráží bylo mletý, jako z toho byl jehelníček normálně, z těch vojáků, ty si vůbec neškrtli, podíváme se, jestli tam snad tam budou vidět ztráty, které jsme my jim uštědřili. Bych docela rád viděl. Toho jejich vůdce s tím drakem jsme zabili ani nevím jak. Ten najednou začal ztrácet takový... Ten najednou prostě byl bez života. Já nevím, jestli jsem ho zasáhl těma šípama. Z těch šípometů. Ty šípomety jsou strašně silný. To je super věc. To chci právě vidět, kolik oni udělali ztrát. Kdyby se to někdy nahrálo. A přesto kecám, já to většinou odstřihnu teďka už v poslední době. Ale teďka jsem tak nějak chtěl pln zážitků z bitvy se o ně podělit. Brutálně dlouhý nahrávání tohle. Jízda udělala šíleně moc, že jsme tam s nima takhle manévrovali, sice byli dlouho mimo boj, ale pak jak tam naběhli a najeli, sice se obětovali, ale šípomety 158, 153. Nice. Nagoronská stráž úplně. To pěchota byla v podstatě zabitá, protože to rozstříleli. Víceméně. Jo. No, zkušenosti jsou mi asi docela na prd. Vezmeme otroky. Jo, my pokračujeme, ok. Koval. Jo, on přežil. A spojuje se teďka s další armádou.
Harganet. A je. Černá archa, ok. Je strašně naprd, že ona nedostala level. Měla dostat level. Tak, co pak se nám to tady skrývá? Koval, Zoram a posádka nějaká mrzká. To znamená, že tebe si přepnu, protože s tebou budu verbovat. Dojedeme... Kde jsou hranice? Tady jsou hranice. Kde je sakra hranice téhle provincie? Tady. Jsou tak nevýrazný, že mi to docela trošku krká. Ne, stůj tady, tak. A naverbujeme si zase nějaký nový jednotky a naverbujeme si pravděpodobně šípomety, naverbujeme si dva šípomety. A temnostřelce, protože vidíme, že jsou pekelně úspěšný tyhle ty jednotky. Dva šípomety. Zavedeme novou vyhlášku v našich armádách a to, že šípomety se stanou povinnou součástí armád a to ve dvou provedeních, takže i Malekitovi budeme muset dát dva šípomety, odstraníme jedno temnostřelce. Hej, tohle to se stejně budeme muset reorganizovat brzy. Paseka zášti. Vylepšujeme. Archo, tebe bych nejradši asi přepnul na tohle. Postavil ti něco, hlavně já ti potřebuji doplnit, ale místní efekty. Takže já ji takže ona nemůže doplnit si. Samotná archa doplně ztráty pomalej, samotná archa nedoplně ztráty vůbec evidentně, no tak nic. Krofor, heleme se, tohle ti dáme, potřebujeme vylepšit temnostřelce. Tady? Zatím nic. Tohle se teďka bojujeme na moc frontách. Na moc frontách bojujeme najednou a uvidíme, jak to dopadne, ale uvidíme to až příště. Takže já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Total War Warhammer 2 za show Let's Play za temné elfy. A my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.